Dobrý den, jsem věštec Ivan. Sedím tu před vámi a proto sedí vše, co řeknu. Je středa 20. února. Dávejte si pozor. Dnešní den na sebe totiž mimo děk můžete říct veškerá tajemství. Dnes se otvírá vaše 13. komnata. Včera jsem dceři snědl čokoládu. Ráno hrozně plakala. Manželce jsem z peněženky vzal poslední 200. Ještě o tom neví. Asi to svedu na syna. Včera já trachal kazu. Kazalos, že jej veselo. Mluví ti stříbro, mlče ti zlato. Myslíte si, že vás partner nemiluje? Máte strach, že přijdete o práci? Trápí vás špatné investice? Necítíte se na tom po zdravotní stránce nejlépe? Hvězdy tento týden praví, namrzne, roztaje. Mějte hezký den, váš věštec Ivan.